špatně, protože některé zápasy nám utekly o gól a některé jsme si prohráli sami. Takže si myslím, že bychom měli být výš v tabulce. Tak nejlepší moment asi týmový výkon proti Wizards a nejhorší prohra s Rokycany. Tak utkání očekávám rychlý, tvrdý a vyrovnaný zápas. Myslím si, že když budeme hrát zodpovědně do předu i dozadu a proměňovat vytvořené šance, tak vyhráme. Tak týmově jsme se posunuli hlavně v obranné části hry. Tak naší lineu hodnotím skvěle. Myslím si, že je vidět, že spolu hrajeme už od nějakých dorostenců, takže jsem spokojený. Tímto bych vás chtěl pozvat v neděli od 16:00 do sportovní haly.